Tak jdeme na to. Zdravíme, z stěžné vločky. A vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně na a něčím, na čem ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o něčem, co je absolutně normální, ale pro mě to byla tak trochu novinka. A zároveň jsem se bavil s lidmi, pro který to bylo vlastně normální, ale tak trochu novinka. Je to věc, kterou všichni známe z televize. Ale možná některý z nás si neuvědomili, jak moc je to i tady, v České republice, v naší krásné kotlině. Tohle video bude takový můj story time. To je v prdeli, youtuber dělá video o financích a finanční gramotnosti a není placený žádnou bankou, aby mluvil o financích a finanční gramotnosti. Neuvěřitelný, co? Ale nebojte se, budu tady zmiňovat finanční službu a to je Zonky. Tahle ta finanční služba Zonky neví o tom, že ji budu zmiňovat v tomto videu. Takže je možný, že dostanu nějaký e-mail, když tak potečka V minulosti jsem spolupracoval se v rámci zvědátorů, takhle pro transparentnost. No a to je služba, kterou sám osobně používám jako investor. Protože, a to hlavně díky vám, já mám nějaký peníze navíc. A ty peníze navíc, já mám tendenci investovat. Z toho důvodu mám právě teďka na účtu 2000 korun. A na mém podnikatelském účtu možná 20 tisíc korun. Asi ne, protože jsem ještě neposlal tu fakturu, takže pravděpodobně tak 8 tisíc korun tam mám. Já si vážně neudržu desítky tisíc na mých účtech, protože to není potřeba. Když mám nějaký peníze navíc, většinou je prostě hodím do nějakých investic. Mám stavební spoření, mám důchodové připojištění, používám zonky, mám nějaký akcie, mám úplně minimální množství bitcoinu, Prostě tak nějak různě, že jo? Proč bych jako kreten nechával peníze na účtu, kde to bude pod nějakým půlprocentním zhodnocením? To prostě nedává smysl. Takže každopádně děkuji, že mě podporujete v mých činnostech a mám vůbec nějaký peníze na investování. No ale nedávno mě napadl takový projekt, který by vyžadoval větší městí financí na to, abych ho mohl rozjet. Ale většina mých financí je samozřejmě v investicích. Tak jsem si řekl, OK, co kdybych si půjčil prachy? přece jenom nemám špatný příjem, mám rozhodně průměrný příjem, tak bych mohl dostat docela rozumný úrok, že jo? Protože jenom chudí lidi dostávají nepoctivý úroky. A za kým jiným bych šel kvůli tomuhle tomu úvěru, než za monetou, kde jsem klikl mobilem na to, že bych si chtěl půjčit půl milionu a pak mi hnedka volali, jestli si skutečně chci půjčit, půjčit půl milionu, což nebyla pravda, ale je hezký, že to sledujou. Ne, šel jsem teda na zonky. Šel jsem na zonky a tam jsem si dal zažádat o půjčku. Vyplnil jsem všechny ty věci, jaký jsou moje příjmy, jaký jsou moje útraty, hádám. Dal jsem tam přístup k mýmu osobnímu účtu i k mýmu firemnímu účtu. Poslal jsem jim daňový přiznání a pak jsem napětě očekával, jaký budu mít úrok. No asi za týden mi přišel e-mail. Dobrý den, socko. A, teda, Martinem. Moc děkujeme za váš zájem o půjčku na Zonky a čas strávený vyplňováním poptávky. Proto je nám moc líto, že vám momentálně nejsme schopni nabídnout půjčku. Vaše poptávka byla zamítnuta, jelikož při srovnání vašich příjmů a výdajů nejsme schopni vypracovat nabídku. To znamená, že já nemám peníze. Já nemám peníze na to, jak splácel půjčku. Já posílám téměř polovinu mých příjmů na nějaké investice, včetně Zonky. Já kurva mám na to, abych splácel půjčku. Moje výdaje a příjmy jsou prakticky nula, protože posílám peníze na investování, což se zjevně počítá jako výdaj. Což samozřejmě, kdybych chtěl půjčku, tak posílám méně peněz na investování, tudíž jsem schopný splácet půjčku. Ale v pohodě. Tohle to pravděpodobně byla moje chyba. Při tom vyplňování jsem asi to vyplnil přesně takhle, takže oni mi nebyli schopní vypracovat tu půjčku. Takže jsem jim zavolal, vysvětlil jsem jim situaci, oni se obrátili na jejich tým, mimochodem skvělý zákaznický servis, absolutně úžasný lidi tam máte, zonky, jestli na to koukáte, fakt super, dokonalý, nemám na ně žádnou stížnost. Takže nakonec mi vypracovali půjčku, která byla na 50% částky, co jsem si žádal, s úrokem něco nad 8%, což jako, uh, to bych úplně neměl zájem. Takže ačkoliv jsem schopný každý měsíc šetřit, investovat a relativně inteligentně zacházet s mýma financema, tak podle toho úroku já jsem relativně nedůvěryhodný splátce. A víte, proč jsem nedůvěryhodný splátce? No vy to víte, protože jste to viděli v hromadě amerických seriálů a filmů. Protože jsem nikdy předtím neměl půjčku. Jediný důvod, proč jsem dostal tenhle ten super výhodný úrok, je ten, že mám kreditní kartu. Přičem zaplatím kreditní kartou a pak odešlu prchy na tu kreditní kartu. Abych dostával ty benefitní body. Takže jsem poděkoval, rozloučil jsem se. Asi tři hodiny později mi volá ta sama velice milá operátorka, opakuju. A říká, že to přepočítali nějakým novým algoritmem a zjistili, že by mi mohli napítnout půjčku, která je zhruba 80% toho, co jsem si chtěl půjčit, s úrokem nějakých 5,9 chci říct, možná to bylo 5, jedno z toho já jsem i tuhle tu půjčku odmítnul, protože ten hlavní důvod, proč jsem si žádal o tu půjčku, bylo zjistit, jaký dostanu úrok. Jako jestli se mi vyplatí udělat to, co chci. Ne, nevyplatí. Ale je možný, že v budoucnu si budu chtít půjčit nějaký prachy na nějakou takovou věc. Je možný, že v budoucnu budu chtít hypotéku. Ale zjistil jsem tedy, že způsobem, jakým já zacházím z prachama, že je investuju, že je neutrácím a si, tak jsem velice nedůvěryhodný. Což mi dovedlo k tomu, že buď budu muset zařídit, abych nikdy potřeboval pučit, což bude docela těžký, protože nějaký věci jsou prostě lepší se na ně pučit, než je zaplatit rovnou. Vážně, pokud máte miliony, nekupujte si byt, investujte ty miliony a zaříďte si hypotéku a splácejte z těch investiců hypotéku. Nekupujte si ten byt rovnou. Nevyplatí se to. To by musel být nějaký fakt hodně levný byt. Takže jsem teda uvažoval, jakým způsobem můžu zvýšit svoji důvěryhodnost. Jedním ze způsobů je samozřejmě hypotéka, protože to pomáhá úplně nejvíc, protože to ukáže, že opravdu člověk splácí velký brachy pravidelně, konstantně, bla, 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 bla. Takže to ne, to nehrozí. Další způsob je, že si jen tak sprdele půjčím brachy, což ne, to fakt neudělám. Ale prej, jeden ze způsobů, jak skutečně zlepšit vaši důvěryhodnost, je kupovat věci na splátky s nulovým úrokem. Nějaký e-shopy, nějaké firmy nabízejí přesně tohleto. Prostě koupíte věc na splátky s nulovým úrokem. Takže evidentně, až příště budu kupovat nějakou krávovinu, která by stála třeba 20 tisíc, řekněme, že bych kupoval nějakou novou, ačí divnou kameru, tak vezmu těch 20 tisíc, dám je na nějaký jiný účet, tam je nechám ležet a z těch peněz splácím tu elektroniku, kterou jsem si koupil. Protože tímhle letím ukážu, že dokážu splácet věci pravidelně. Sice to znamená, že budu teoreticky zadlužený, ale jo, zvýším svoji důvěrhodnost. Takže to je jenom taková moje rada vám za předpokladu, že byste taky chtěli zvyšovat svoji důvěryhodnost. Z tohoto systému neobvinuju zonky. Takhle je to prostě všude ve světě. Takhle ten systém funguje, a prostě důvěryhodnost je daná tím, jak jste schopný splácet. Když nemáte žádnou historii splácení, tak jste nedůvěryhodný piči. Jenom jsem vás chtěl informovat o této věci, o který jste jistě věděli, jenom jste nevěděli, že je to tak až obecný. Protože já jsem o tom věděl, já jsem jenom nevěděl, že to skutečně je pravda. Tohleto video rozhodně není sponzorovaný, ale když tak v popisku videa je link na Zonky, můj referenční kód, kdybyste si tam chtěli půjčit, nebo začít investovat, pravda, dostanu nějaký peníze, kdybyste si chtěli půjčit, a to jenom když si budou chtít půjčit asi tři lidi, no, asi ne. A pak je tam ještě referenční kód na jednou službu, která poskytuje prakticky to samý, jenom tam mají mnohem větší procenta z toho zisku, a Já tomu moc nevěřím, ještě to nemám dost dlouho vyzkoušený a to, abych řekl, že to taky je nebo není, ale když tak to můžete zkusit přes ten můj referenční kód. Já ještě tam mám referenční link na můj Revolut, přes který můžete nakupovat bitcoiny. Já tam potřebuju dostat dva lidi, abych dostal nějakou tu speciální kartu. Takže, jestli byste si založili účet a poslali tam liter, to by bylo super. Dá se to používat taky k různým obchodování, ne úplně na investování. Teda na bitcoiny a další jako kryptoměny. Takže děkuji za vaši pozornost, nějaký cetky taky budou v popisku videa, zatím se mějte a čau. Dneska mám další tričko z Gearbestu, na ty trička už tam nějak přestávají prodávat, jsou docela hajzlové. Takže lepší trička můžete najít na Real Geeku nebo Gamlery v popisku videa.